Bysta Miloše Formana v Čáslavi nově zdobí fasádu rodného domu tohoto oscarového filmaře. Autorem podobizny je sochař Jan Padyšák. Při jejím oficiálním odhalení se sešla i rodina slavného režiséra. Je tam nějak moc ženské. Společná fotografie, na které nechybí ani sám Miloš Forman. Kdyby náhodou jste šli někdo kolem s doudníkem a takhle mu občas jako dali, tak vám bude vděčnej. Já mám tátu zafixovanýho víc jako z těch nedávných časů. A on se mu tak jako víc, ta tvář se tak jako zkrásněla, takovým jako prohloubila. Jo? Takže já si myslím, že ten portrét jako mluví o tátovi před několika desítkama let. Posoudit věrohodnost podobizny, ale i zavzpomínat na oscarového režiséra přišla část rodiny, včetně synů Petra a Matěje i vnuček. Miloš hrozně moc rád ležíval v knížkách a čet, moc čet. Prej znal každý zvířátko na spaměť. Jméno českého velikána nese v Čáslavi také ulice, ve které stojí jeho rodný dům. A nebo kino. Před ním si pak můžou návštěvníci v dlažebních kostkách najít jména Formanových filmů. Kristýna Kolovrátková, Česká televize.